Starosta Mrákova Josef Janeček má vlastně 5násobnou starost. Na jeho bedrech totiž leží blaho hned 5 přidružených obcí, vedle Mrákova rovněž Starého Nového Klíčova, Smolova a Mlýnečku. A i tyto obce se mohou lecčím pochlubit, připomíná mrákovský kronikář Josef Nejdl. Starý Klíčov samozřejmě připomínán v té listině Jana Lucemburského z roku 1325 jako jedna z 11 historických chodských obcí. Asi 3 kilometry jihovýchodně od Starého Klíčova leží právě obec Nový Klíčov a Štítovky. Byly to takové dřevařské obce. A zajímavostí je, že mezi Novým Klíčovem a Štítovky byla postavena roku 1906 škola, proto zásluhou zemského školního inspektora pana Libického, který pobýval vedle na Mlýnečku v letě, vždycky po letních prázdninách. A na jeho tedy popud vznikla škola, která tam byla až do roku 1964, kdy byla zrušena a děti potom přešly do školy v Mrákově. Jinak Mlýneček, pokud jsem ho zmínil, tak Mlýneček byl taky taková dřevařská obec. Je uveden na mapě z josefského mapování z let 1764 a 68. Stadionové tam potom postavili na gruntech sedláků z Klíčova mlýn a 3 domy se stájí pro panský dobytek. No na to konto potom si klíčovští sedláci stěžovali vrchnosti na nepřístojné chování těch hrabat stadionů. Ohledně toho Starého Klíčova ještě stojí za zmínku, že v roce 1863 tam byla postavená kaple svatého Václava. Dělají se tam tady slavné poutě na svatého Václava a zajímavostí je, že roku 1902 zase velký požár setřel starobylost obce. Zatím se zachovalo jako stará chalupa číslo 80. Ve Starém Klíčově byl panský dvůr a ovčín. No a pak ještě bych se zmínil o Smolovu, protože ten Smolov je zajímavý tím, že v blízkosti Smolova se nacházelo původní hradiště Tusta, nebo Taus německy, podle jehož názvu tedy vzniklo to jmenování Domažlic německé. Němcová, František Palacký, Karel Jaromír Erben, básník Antonín Klášterský nebo Jindřich Šimon Bár. Všichni ti kdysi Mrákov navštívili a možná, že si to zamířili i do chalupy tehdy známé rodiny Bílků. Zapomenout bychom neměli na Manku Bílkou dceří Manku, která hned 2krát navštívila pěšky svatého otce v Římě. Posledními z tohoto rodu byly široko daleko vyhlášené mrákovské šedličky sestry Anna a Marie Bílkovy. V jejich chalupě je dnes muzeum. Dveře vám otevře a úsměv k tomu přidá Běta Vondrašová, která se u sester Bílkových učila šít chodské kroje. Paní Vondrašová, máte na sobě chodský kroj a protože sama chodské kroje šijete, tak předpokládám, že i tenhle se narodil ve vašich rukách. No to víte, že jo. V chodově jsem šila 32 let potom a ještě potom v důchodu a ještě dneska šiju. Pojďme ho trochu popsat, ten kroj, který máte na sobě. No já mám na sobě, to je takový jako spíš pracovní kroj, kartonové látky jsou to a tu ty jsou portičky, ty parády. A potom na těch lepších jsou plímky. Ty se jako nosí do kostela na takový lepší slávy. Dobře, jak tedy vypadá, dejme tomu řekněme, sváteční chodský kroj? No, tu ten zase jubka sukně, ale je to třeba z kašmíru a zástěrky se nosí těžký, vornátky, kašmírový teky. Co se nedá prát, víte, tak to se musí zase udržovat, aby to bylo pěkný. Jak jste se vlastně vůbec k šití krojů dostala? Kdy jste si poprvé k tomu šití přičichla? No, už od mala, protože napřed byly ty ženský šikovný. Naše máma mě šila všechny šaty sama, protože museli hospodařit, víte, ono to přišlo levnější. No a potom, když jsem byla už většinu, tak jsem se u těch Bílků se učila vyšívat ty
šátky a víte, to byly taky takový přísný učitelky. Oni měli ty květy, namalovali mě květ, napsali, víte, na ty růže 1, 2, 3 odstíny, aby byly ty barvy. A já jsem vyšila jednu růži a šla jsem to tam okázat a teta Mařena vzala nožičky a vystřihla mě tu vyšívku takhle. Ty ji nemáš dobře stínovanou, učíš se to jednou takhle a budeš to dělat furt špatně. Já jsem přišla se řvaním domů, že mě to teta vystřihla. Ale naučila jsem se to pořádně. To byli mistři. No, vzpomínám na ně. Protože když ta teta Anda, ta starší, ta byla taková, ona třeba měla zpěvník, v tom měla kousek brokátu, jo. A vyndala ho a řekla, podívej, Betínko, z takového brokátu nosil Karel IV. Roucha. Prostě to byla živá kronika, opravdu. On je to nakažlivý. Když se do toho zamilujete, tak to je konec. Já jsem potom byla taky v Plzni nějaký čas zaměstnaná a když jsem se vrátila, tak potom teprve jsem ještě víc jako to Chocko zašla milovat. A u těch bílků to už byl potom konec. Nová doba přináší nové věci a někdy zapomíná na ty staré věci. To se týká i nošení lidových krojů, i tady na Chocku. Jak vy vnímáte jako člověk, pro kterého to byla vlastně normální součást života? Že zkrátka už je to všechno okolo nás trochu jiné. Byla válka, ne, Hitler, a tak jsme chodili do Přástek a furt jsme byli všechny doma. Kdo neměl co dělat doma, takže zase to musela jako na službu a my jsme chodili do Přástek. Furt jsme byli pohromadě. Že jsme jako nevyšli do toho houfu nikam, no tak se kroje nosili, ale bylo po válce, toto všechno vzali do JZD, ty hospodáře. Děvčata začaly chodit do fabrik a začali si převlíkat. A já vím, že tady byl pan vikář Prukner, to byl takovej chod. On vydával věstník farní a jedno bylo ve věstníku takový citát od něho. Ryba se kazí od hlavy, chodský kroj od hlavy i od nohou. Protože se zašly stříhat i vlasy, my jsme měli furt vrkoče a ponožky. Tady se nosí furt červený punčochy. A takhle se to začalo potom, víte, načíchli tomu městskému. No ale zase, Ičko, je to pěkný. Teď já jsem, Ičko, šila hromadu šatu těm mladým. Když je takový svátek Boží tělo nebo Boží hod, tak do kostela i ty mladí děvčata chodí v kroji. No a zase znova, Ičko, začaly zdobený sukně na báli a když jsou tady chodské slavnosti, tak šiju, Ičko, i domažlickým chtějí nosit všichni do ty sukně, rukávečky, je to pohodlný na ty bály a je to pěkný.